Amigos de Rasmaky, a vítám vás u dalšího 6. pokračování z naší nepravidelné série Ask. Stejně jako jsme to udělali už ve 4. díle, který byl vánoční, tak i v minulém, tak jsem vám napsal na Facebook status, po který jste mi psali komentáře s otázkami a taky samozřejmě nějakými úkoly. Co jsem koukal, tak tam bylo okolo 80 komentářů plných otázek a úkolů, takže si myslím, že bude z čeho vybírat. Tak první takový mini úkol je, abych olízl věc po mé pravici. Tak já jsem si říkal, že když už takovýhle úkol, tak tady máme, tak jsem si vybral rovnou tři věci, které mám tady po pravici, protože tady mám rovnou stůl, mám tady trošičku bordel, aby se mi to tady takhle vešlo, abych to byl takhle dobře nasvícený a tak dále. Ale první věc, co tady je, tak tady je takovýhle malý Jaeger, prostě tohleto. Samozřejmě myslím si, že to většina z vás zná, prostě jednoduše takovýhle malý Jaeger, prostě panáček, dá se říct. Takže mám volíznout takovýhle ty tři věci, původně teda byla jedna věc, ale já volíznu tři, takže tohle. No, tam není to moc dobrý teda. Jako to pití je dobrý, ale tohle to moc ne. Takže potom tady mám takovýhle obal na paměťovku. Rozhodně nebudu volizovat tu paměťovku, protože nechci, aby se mi s ní něco stalo. Nevím teda, jestli by se s ní něco stalo, ale tak jako tak to určitě dělat nebudu, tak aby to tam bylo vidět. Doufám, že to tam bylo vidět, ale je to teda hnusný. A další co, tak tady mám rozbitý můj gorilla pod s dvouma nožičkama jenom místo tří. Takže ten určitě taky volíznu a nevím kde teda, no volíznu ty nožičky, abych nebyl trapák. No tak ten byl nejhnusnější, ten gorilla pod je fakt hnusný. To by bylo lepší volíznout už to triko, tyjo, než ten gorilla pod. Díky máš názor na Mafii 3 a budeš jí točit? Tak Mafii 3 určitě mám v plánu 100% točit, protože to je vlastně Mafie 2 i Mafie 1 jsou takový dvě moje srdcovky, které jsem prostě, jsou to prostě úžasné hry pro mě teda aspoň minimálně. A Mafii 3 určitě plánuju točit a názor na to mám takovej, že mi to přijde docela fajn, je to zase, je to hrozně moc hejtovaný v tom, že to je prostě zase něco jiného, že to je prostě braný vlastně jakoby je to v té Americe, co samozřejmě byly i ty minulý díly, teda pokud se nemýlím. A je to vlastně barený, že to je v té Americe a je to takový ten, nabral to trošičku jako ten víc americký styl, není to zase takový, jakoby to, není takový ten úplně 100% styl Mafie dvojky nebo jedničky, ale tak jako tak, tak mi to přijde hrozně super. Mně se to zatím docela dost líbí, když jsem koukal na nějaký ty gameplaye, tak i to řízení a takhle se mi docela líbí. Líbí se mi to, pokud se nemýlím, tak myslím, že se tam bude dát vypnout a zapnout režim, já nevím přesně, jak se ta jízda jmenuje, prostě tam budou dva režimy té jízdy a že se to bude dát vypnout a zapnout. Každopádně já se na to opravdu hrozně moc těším, jsem na to docela dost zvědavej, protože přece jenom to bude vlastně po dlouhý době, opravdu pro hrozně dlouhý době, co vlastně oni představili a ukážou konečně tu Mafii 3. A prej by se tam možná mohlo ukázat i to, co se vlastně stalo Joeovi, ale není to jistý, bude tam, že ho starý Vito a myslím, že i pár dalších postav tam bude z Mafii 2, takže já se na to docela těším, ale nechci se na to úplně těšit a nechci zase o to očekávat nějak hodně, protože já většinou jsem takový, jakože většinou neočekávám nějak nic moc extra, aby mě to potom nesklamalo, takže těším se na to, ale nechci nic očekávat, jakože nechci očekávat to, že to rozhodně bude lepší než Mafie 3, dvojka, protože nechci to očekávat, protože nechci pak být zklamaný. Zdá se kočičko, tak se ukázat, koč? No počím, no zamávaj tam, tamhle koukej, koukej tamhle, vidíš tam, holo? Ona vám mává, koukej. Ahoj. No moc jí to teda nelíbí, jakože by byla z toho úplně nadšená, že tady je. No ale lehla si, super. Tak tady budete mít asi po zbytek videa takhle ten voce, asi se vám to nevadí. Tak už je dolů, už je to dobrý. Další otázka tady je, jaký mám názor na Míšovy šílenosti? Tak samozřejmě vám nebudu lhát, tenhle ten jako kanál nesleduju pravidelně a rozhodně ani to nemám v plánu, ale tak jako tak, tak prostě všimnu si vždycky, když vydá nějaký nový video, protože z toho je většinou jako virál, když to jako řeknu. Ale co musím říct, tak jeho zbráchovi se určitě podařilo to, aby vlastně z toho ty virály byly a aby se nahnal tu sledovanost, aby mu to nahnalo i nějaký samozřejmě ty peníze, ale to samozřejmě jako, to asi jako nebyl původní záměr, jako neměli to ani v plánu si myslím, ale tak jako tak. Tak jako podařilo se mu to, že to má fakt hrozně moc velkou sledovanost, ale přijde mi, že prostě ty každá ta písnička je prostě na jedno brdo a že to je prostě hrozně stejný, hrozně podobný a nemá to v podstatě skoro žádnou změnu, jenom co se týče textu, tak to je v podstatě text je pořád jenom o té jedné hře a na kterou to třeba vydá nebo tak něco, ale potom jakoby ta muzika, ta hudba je pořád na stejný brdo a pořád to stejný.
Tak další otázka, na kterou se docela hodně ptáte i v komentářích, jestli už někdy budu mít řidičák. Tak řidičák určitě plánuju, to jako 100% se určitě chci udělat, ale já mám takovej hrozný strach a takový to, jako já se nebojím toho řízení, i když to trošičku možná taky se bojím, jakože když udělám nějakou fatální chybu nebo tak něco. Ale tak co spíš, tak se bojím toho, když budu dělat ten řidičák, když budu v tom autě, bude tam se mnou ten inspektor nebo ten, který mi to jakoby bude vysvětlovat a tak dále. A potom se hrozně bojím těch závěrečných zkoušek. Já prostě hrozně mám z toho takovou hrůzu a takový strach, že prostě něco podělám a bude mi to hrozně moc třeba vytýkat ten inspektor nebo takhle. A hrozně se toho bojím, když budu dělat ten řidičák, tak se bojím prostě tohodle, že tam budu jezdit s ním a prostě budu dělat nějaký chyby takhle a... Nevím, jakoby i když třeba z Eurotrucku, tak jakoby vy víte, že nejsem zas tak zvyklý jezdit úplně nějak pomalu, ale snažím se tak nějak dodržovat ty předpisy a takhle, ale ještě nikdy jsem třeba nejel sám v autě, jakože by mě táta třeba vzal na nějakou, já nevím, na nějaký opuštěný letiště nebo tak něco, tak to se mi třeba ještě nikdy se mi to takhle jakoby nepoštěstilo, nebo nikdy jsem to takhle jakoby nedělal, takže nikdy jsem sám neřídil auto. Párkrát mi to zkusil dát do ruky, jenom jako, že bych si to jako jenom vyzkoušel, jenom prostě třeba rozjet. To jako tak nějak jako šlo to, ale dřelo to, tak to bych to asi řekl. Ale není to tak jako, že bych si už někdy vyzkoušel řídit, to vůbec ne. Tak máme tady první takový větší úkol, vypij půl litru piva. Dobře, tak já si asi skočím pro skleničku, protože my tady máme jenom, co se týče piva, tak tady máme jenom ty v plechovce, takže tady si nějaký, teda doufám, že tady nějaký máme, takže si pro nějaký skočím, vezmu si skleničku a nějak to zkusím na, buď exnout, anebo to prostě nějak rychle vypít. Ty vole, to bude vražda, kámo, to bude velká vražda, jakože. Já si to dám teda. Já se vám každopádně omlouvám, doufám, že vám to nebude nějak extra vadit, ale mám tady bohužel tady jenom takhle tuhle jakoby tu šťávičku nebo jakoby ten teropramenku grab a my jsme tady totiž neměli žádný jiný pivo a bohužel jako žádný jiný jsem nesehnal a tady dole mají už Vietnamci tady dole zavřeno a no doufám, že vám to nebude nějak vadit, mám tady takhle velkou sklenici, půl litrovou, tak já se to tam naleju a pokusím se to teda tak nějak zvládnout, no. Tak jo, tak tady to máme. Vidíte, že tady mám to pivo, já vám jenom ukážu tu plechovku, abyste mi věřili, že je fakt prázdná. Je fakt prázdná, nebojte, mi byla zavřená, je teďkom otevřená a tady vidíte to pivo, respektive... Jako vy asi nemůžete úplně 100% vědět, musíte mi prostě věřit, že to je to pivo. No každopádně, tak já to teda zkusím, neříkám vám, že to asi dám na ex, to o tom pochybuju, ale můžu to minimálně zkusit, doufám, že se tady teda nepobleju nebo něco, protože tady mám jako všude kabely a všude ty zástrčky, tak doufám, že se to nějak něco s tím nestane. No, mám tady potom jediný co, tak tady mám akorát tu matonku okurkovou na zapití, takže to. No každopádně, dobře, tak jo, tak já to zkusím. No, tak to mi dalo docela zabrat, mám docela slzími oči, nevím proč. Každopádně, dvakrát jsem si udělal takovou pauzu, jednou to bylo to, že jsem to špatně polknul. A to první, tak to bylo to, že jsem už měl jakoby plno, tak jsem se musel ulevit. No, jako je to tam, ale není to to klasický pivo, tak doufám, že vám to nějak extra nevadí. Každopádně nějak jsem se to pokusil splnit, tak doufám, že vám to tak nějak stačí a že jsem vám aspoň tak nějak jako ukázal, že to není tak hrozný. Ponoř S7 do sklenici plné vody. No, ačkoliv jsem jakoby S7 nikdy nějak vlastně nemáčel, ani S5 vlastně, jenom co se mi jednou stalo, tak to bylo to, že mi spadla do vany. Vlastně to byla taky, že obvodil rovná S5, anebo to, že jsem jakoby, když jsem měl třeba zaprasený displej, jsem jenom tak nějak jako pocákal vodu, aby jakoby šel utřít, pak jsem to jenom utřel do trika a v pohodě. Ale, no, jakoby zkoušel jsem, viděl jsem na YouTube nějaký ty, takže by to mohla vydržet, takže já to každopádně zkusím, aspoň třeba na pár vteřin, nebo třeba jenom takhle to, a uvidíme, co z toho vyjde. Ok, takže jsme tady v kuchyni, tady vidíte, že mám svoji S7, je to normálně funkční mobil, tady můžete vidět, já byste neměl nějaký konspirační teorie. Tady je teda prázdný hrnek, protože jsem neměl sklenici, bohužel, která by byla tak široká a takhle se tam vyjde akorát. Já to jdu teda naplnit a schválně jsem docela zvědavý na to, co se stane. Jakoby je voděodolná, ale bojím se toho pořád trošičku.
Takže je to plný, tady můžete vidět, že když to takhle vyndám, tak je to takhle plný, abyste viděli, abyste mi věřili, že to je vážně plný. Tak jo, dobře, já vám to nechci naklánět, aby to tam pak bylo takhle dobře zaostřený, jako je to teďka, aby to tam bylo takhle dobře krásně vidět. A já jdu na to teda, takže funkční mobil, úplně krásně v pohodě, jo, pardon, jste to neviděli, úplně krásně funkční mobil, úplně v pohodě. Plný hrnek a já to tam jdu dát, tak třeba na, budu počítat třeba do pěti, domluvíme se do pěti, takže jo. Bojím se toho docela, i když je oddělovaný, tak se toho docela bojím tak jako tak, takže jdeme na to, takže 3, 2, 1, teď. 1, 2, 3, 4, 5. Tak, OK, takže byl ve vodě, je funkční, je úplně v pohodě, můžete vidět, je úplně v pohodě, úplně krásně, úplně bez problému. Takže teda teďka co, tak se teda samozřejmě nesmí nabíjet po tom, co byl ve vodě, takže tak, ale vidíte, že je úplně v pohodě, je úplně krásně funkční, nevím, jestli jste to viděli, je úplně krásně funkční, je bez problému, já to teda ještě očistím trošičku, aby to bylo úplně v pohodě, aby tam nebyly žádný problémy s tím samozřejmě, jako aby pro jistotu náhodou známe to. A jo, takže jste viděli vlastně takový test voděodolnosti S7 a tady vidíte, že úplně krásně funguje, úplně v pohodě, úplně bez problémů, žádný problém funguje. Můžu si zkoušet třeba fotoaparát, že tam není žádná voda, vidíte, že úplně krásně v pohodě může fotit, natáčet všechno. Dobrý, tak jo, takže to byl test voděodolnosti S7 do vlastně půl litrovýho hrnce. Zavolej synečkovi a pověz, že se ti nedá přihlásit na kanál, že píše, že je zrušený a nevíš, co máš dělat. Tak ačkoliv jsem na synečka udělal prank call už minulý video, vlastně už minulý ask, tak si myslím, že to by to mohlo tak nějak jako vyjít, i když já si myslím, že on to prokoukne, protože já si myslím, že on ví vlastně, že natáčím ask, takže nevím, jestli to ví, že dneska, ale tak jako tak to můžeme minimálně zkusit, za to nic nedáme. Ale já se tady budu se malinko přitáhnout mikrofon, tak doufám, že vám nebude vadit, aby to tam samozřejmě bylo slyšet, tak doufám, že vám nebude vadit, že to bude mikrofon. Tak já mám ten mikrofon tady teďka takhle nahoře, tady takhle danej, takže tady je to izolepa. Takže já doufám, že mě tak nějak slyšíte dobře, pokud ne, tak když tak použiju zvuk z kamery, minimálně jakoby, aspoň tak nějak takhle jakoby výjimečně. Ale každopádně, já budu zkusit zavolat, tady mám teda syneček 11. Mám teda ten kontakt a já doufám, že to tak nějak vyjde, já si teda osobně myslím, že on to prokoukne. Ale pokusím se to tak nějak jakoby říct, jestli se mu to třeba někdy stalo nebo tak něco, ale dobře. Takže jo, takže jdeme na to, já to nebudu nějak řešit, zapnu co nejvíce, dám to takhle nahoru a doufám, že mě uslyší. Nebo že to taky zvedne, že jo. Ano, prosím. No, čau, jsi tam? Čau, jo, jo. Hele, prosím tě, funguje ti net doma? Jo, funguje, měl by. Myslím si, že jo. Jo, no protože já jsem to teďkon zkoušel, protože já to, jak natáčím ten ask, že jo, tak já jsem teďkon chtěl jakoby vyhledat nějaký materiál jakoby na Google a takhle nějaký třeba obrázky nebo tak něco. A já jsem se zkoušel přihlásit na YouTube a mě to psalo, že vlastně to je jakoby, že to je nějak nedostupný nebo něco takovýhle, že to je zrušený ten kanál nebo tak. Zkusil bys to prosím tě, jestli ti to taky dělá? Já se zkusím podívat, počkej. Myslíš jako YouTube normálně? No jasně, jako by náš kanál, že prostě, já jsem tam totiž chtěl, chtěl jsem tam totiž se, za prvý jsem se chtěl podívat, kolikrát je to díl, protože jsem si to nepamatoval. A pak jsem se chtěl podívat na nějaký jakoby videa, jako s green screenem, víš, jako s green screen pozadím. Ale vlastně mi to psalo, když jsem tam zadal jakoby tu stránku, že jo, a nám to, rovnou mi to vyhodil ten náš kanál. Tak vlastně mi to napsalo, že, protože já to mám vlastně jako uložený nahoře jako záložky, tak jsem vždycky jdu přes to. A vlastně mi to rovnou napsalo, že to je zrušený nebo tak něco, tak jestli ti to jako funguje v pohodě. No já to zkouším, mě to taky nejde vůbec. A co ti tam nejde, a co ti to píše? No jakože nenalezeno nebo něco takovýho. Jako na YouTube přímo? No. Jo. A tak to zkus třeba na mobilu, zkusím mě teďko jakoby dát na hlasy, to zkus to na mobilu, jestli to dá. To se to podívat, počkej. Nebo na noťasu, nebo já nevím něco. Mám tě nahlas teďkon. Jo, jo. Slyšíš mě pořád? Jo, v pohodě. Dobrý. Tak počkej. Mm.
What the fuck? Mně to píše, že jsem byl odhlášený automaticky z aplikace. Odhlášený a cože? To by třeba nikdy ne... No tak počkej, já nevím. No. A internet jenom funguje jinak? Internet jinak funguje v pohodě. Ty vole, to je divný, ale mně se to stalo jednou na mém kanále, na mém jakoby tom starým, a tam se mi tam je to ale psalo jakoby, že jsem použil starý heslo. Takže podle mě na ten starý se mi někdo chtěl dostat a tohle to, ale nevím jako proč by se to... Tak to nevím. No, to je divný. Dobře no, tak jo, tak já to zkusím nějak, tak já ti zavolám za třeba za minutku nebo tak, já to zkusím nějak ještě třeba, já zkusím restartovat router třeba. To by mohlo možná pomoct. Já to zkusím a zavolám tě ještě, jo? Já to víš tak taky, zkusím, jsem s tím měl teďkom celkové problémy. Dobře, tak jo, tak díky moc. Jo, zatím. Zatím. Ty vole, bo normálně, ani mně to přijde, ale já se tady zastávám ten mikrofon, mně to přijde, že to hrál se mnou, ty krása, a já nevím, co mám teďko říct. Já, do prdele. Tak to mě váhy, on mi úplně zamotal hlavu, on vyprinkoval mě, když já jsem ho prinkoval, do háje. No tak to je špatný, co já mu mám říct teďka, ty krása. Mně napadlo, že mu zavolám, já jsem mu volal před 4 minutama, takže vlastně minuta od toho teďka ubyla, co vlastně jsem to típnul. Tak já mu zkusím zavolat třeba za minutu, chvilku počkám a zavolám mu, že mi už to funguje. Dobře, takže to jdeme zkusit znova, já ho zase vytočím a řeknu mu, že teďko už mi to funguje po tom restartu routeru a že to pravděpodobně bylo nějak tím, že tam prostě třeba nějaká chyba přihlášení na nějaký certifikát nebo tak něco a zkusím mu tak nějak říct, že prostě, že se tam zkoušel prostě zadat to naše normální heslo, než to mi to a pak mi to šlo a schválně co na to řekne, dobře, mám ten mikrák teďkom tady, takže nemám ho nahoře, takže by to mohlo být už pod. No, jsi tam? Já jsem. Hele, prosím tě to, mě to jde teďka už. Mě to jde a já jsem restartoval router. Zkoušel jsem tam dát to naše heslo, to normální, prostě co máme všude skoro. A pak jsem tam zkoušel dát vlastně ještě jakoby to ověření. To ověření mi to jakoby nějak nenašlo a to heslo mi to vzalo úplně v pohodě, takže já tam už jsem. Jo, já to vypadá to, počkej. Asi taky no. OK, dobrý no, tak jo. Tak snad to vypadá v pořádku. Dobrý, tak jo, tak díky. Jo. Mě se docela ulevilo, ty krása. Dobrý, tak jo, no, díky okay. Moc. Tak čau. Dobrý, pohoda, tak jo, tak čau. Tak jo, vypadalo to, že to hrál se mnou, takže děkuji ti, synečku, že jsi to hrál se mnou, já se dám se s tím krám malinko dolů. Vypadalo to tak, že to hrál se mnou a vypadalo to dobře, takže doufám, že to tak nějak malinko tomu aspoň uvěřil. Ale ty kráso, jako já jsem se fakt zděsil, jak mi to řekl, že jemu to taky nejde, tak já jsem se fakt zděsil, že to sakra nejde. Že tam je prostě nějaký problém, já si musím podívat, jestli tam není náhodou nějaký problém. Protože kdyby to byl nějaký problém, bych mu to nevěděl, to byla docela dost velká náhoda, ty kráso. Já se podívám normálně na náš kanál, na té aplikaci a mám to tady úplně v pohodě, jako mám to tady úplně v pohodě. Takže vypadá to dobře, nevypadá to, že by nás to odhlásilo, takže jo, dobrý, takže nám to funguje, je všechno tak, jak má být. Dobře, ale to bylo opravdu všechno pro tenhle díl Asku, já vám hrozně moc děkuji za zhlédnutí, doufám, že se vám tenhle díl Asku líbil, doufám, že se vám líbil možná i víc než ty ostatní, pokud ano, tak budu hrozně moc rád, když ho hodnotit lajkem, jestli u nás ještě nemáte odběr, tak dole tlačítko odebírat a v popisku videa máte úplně všechny odkazy důležitý, jako je třeba naše facebooková stránka a tak dále. Mně nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit a poděkovat vám za zhlédnutí, takže ještě jednou vám hrozně moc děkuji. Mějte se hezky, užijte si zbytek dne a loučím se s vámi. Adios.